Toho byrokrata hrajete dokonale. Jediná chvíle, kdy si odpočinu. Jste povýšen na náčelníka štábu rezervní armády. Prosím? Blahopřeji vám. Ale já mám na práci něco jiného. Bohužel, vaše noční činnost není považována za službu říši. Povýšení odmítnu. To neuděláte. Treskov vás sice jmenoval velitelem operace, ale tady a teď mám vyšší hodnost já, to povýšení přijmete. Budete mít přístup k Hitlerovi, jeho poradcům a jeho programu. To potřebujeme. Prohlédl jsem vaše změny ve Valkýře. Schvaluji. Dáte je Hitlerovi podepsat. Jo, přišel vám na pohovor nový pobočník. Je doporučen z vysokých míst. Zavřete. Sedněte si. Víte, jak tahle válka skončí, poručíku? Ten portrét se sundá a na skobě bude viset on. Podílím se na velezradě vším, co je dostupné. Mohu s vámi počítat, poručíku? Ve všem, pane. Naprosto ve všem.